Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 19 za Wolverhampton Wanderers a italskou reprezentaci. Máme za sebou 26 kol a vy se díváte na tabulku doposud snad nejvyrovnanější bitvy v naší kariéře, v našem let's play. Co si teda pamatuju, opravdu neuvěřitelně napěchované první tři místa, všichni stejný počet bodů, další dva místa pouze o bodík méně. My máme bodů 47, potom zaváhání s Tottenhamem se dostali před nás a trošku nám poutekli, ale pokračujeme dále, pokračuje se v plném tempu a naším dalším soupeřem bude Fulham a následně také Watford tuším, čili oba týmy, které tam bojují o udržení, a to nebude vůbec nic jednoduchého. A co určitě také nebude jednoduché, je odveta Ligy mistrů. Čeká nás odveta na horké španělské půdě, Barcelona naším soupeřem, první utkání jsme zvládli relativně dobře, škoda inkasovaného gólu, ale přesto ty misky vach jsou lehce nakloněny na naší stranu, takže budeme to muset zvládnout. Ale jedno po druhém, nejprve nás čeká liga, to je překážka číslo jedna pro tuto chvíli a snad ji zvládneme co nejlépe. Máme tady novou zprávu z Itálie, Jay Phillips se nám vrátil z toho původního italského výletu a poslal jsem ho znovu do Itálie. Když už jsem ten trenér italské reprezentace, tak ať nám hledá talenty v Itálii, které bychom mohli případně použít. Tady jsou borci, které nám Jay Phillips našel. Fabio Ferrari, 15 let, nevypadá vůbec špatně. Nicola Gallo, ten vypadá ještě lépe. Naštěstí to není golman, většinou ti nadějní jsou všechno golmani. Federico Guidi, také velice solidní, bohužel 16 let. Ale není to úplně špatné, Federico Rossi, nic moc, docela bíde, Valerio Lombardi, podívejte se i na tu jeho cenu, 925 tisíc, to je výrazný indikátor, že by mělo jít od talentovaného hráče, protože ne vždycky ta cena hraje extra důležitou roli, ale většinou se dá podle toho řídit, ono ta cena většinou ukáže to, nebo neukáže, ale dávám takový náznak toho, jaký by mohl být ten jeho počáteční overall, to jeho počáteční hodnocení. Potenciál může být menší, může být větší, ale jak vidíte 51 až 71 a vzhledem k té jeho ceně bych si tipl, že to možná bude 60 a více. Škoda, že má 16 a ne 15, to by bylo neskutečné, ale i tak ho okamžitě podepisujeme. No a já myslím, že teoreticky možná i některé tyto borce, no můžeme je ponechat zatím ve sledování a uvidíme, možná Nicola Gallo, uvidíme, zkusíme, zbytek není problém, můžeme je tady nechat a uvidíme co příští měsíc. Wow, no a dámy a pánové, tady ho vidíte, Valerio Lombardi, levý záložník, 63 má, takže odhad jsem trefil, 60 a více jsem říkal, že by to mohlo být, je to 63, což je velice dobrý startovní bod a potenciál 78 až 94, tam to je ještě dost nepřesné a tam bude záležet na situaci, ale mohl by z něho být skutečně perfektní hráč. No a Nicola Gallo 51, ale zase 15 let a to se dá vytrénovat, takže tady zase u něj bude klíčové, jaký bude mít případně ten potenciál, ten skutečný, až se nám to zpřesní, takže uvidíme. Ale nadějní borci. Konečně nám neprší, dámy a pánové, zázraky se dějí, už si ani nepamatuju, kdy nám v zápase nepršilo. No a na Craven Cottage nějaké ty mraky, ale jinak čisté nebe, bez kapky deště. Fulham, velice náročná sezóna doposud pro ně, ne že by snad pro nás byla lehká, pro nás je také náročná, ale přece jenom se jinak na ten život dívá, když se pohybujete, řekněme, v top 5, v top 6, než když bojujete o sestup celou sezónu. Nicméně doma před svými fanoušky bude chtít Fulham udělat vše pro to, aby byli co nejdále od těch sestupových bod. A my jsme jejich aktuální překážka. Tady sestavy nejprve domácí Radunovič v bráně. Murillo, Carter-Vickers, Moreira a Le Marchand, obraná čtyřka. Seri, Fernando a Kearney na středu, před nimi Aden Gbenro, Sessegnon a Sandro. Jsem překvapený, že stále se jim drží tolik sezon držet Sessegnona ve svém týmu a že jim ho ještě někdo nevyfoukl a neulovil.
No a tady sestava, ve které nastoupíme my v bráně, Meireles, obrana Tesař, De Ligt, Dendoncker. Na křídlech budou působit Pulisic a Morillo, na středu Skalický a Neves, před nimi Bernardo Silva, De Vries a Maké v útoku. Teďka máme strašně moc zápasů nalepených na sebe a hodně hráčů unavených, musíme to teď dostřídat. A také myslet na to, že se blíží zápas s Barcelonou. A u míče jako první domácí. Je to tady a začínáme. Trošku nezvyk, nehrát za deště. Kerny. Posouvá míč dopředu, Sessegnon přebírá míč, pokusí se sám, Skalický ho tam obtěžuje a míč zdá se vybojuje. A se štěstím se nám ho podařilo udržet, protože tam došlo ke strážce. Pulisic si teď vyměňuje balon s De Vriesem, ten tam má rozběhnutého De Ligta na středu, který nevím, co tam dělá, každopádně tady je Morillo, ale... Měl s tím nakonec golman problémy. Chtěl jsem říct, že to bylo vystřeleno moc brzy. Ale nakonec to nebyl vůbec špatný pokus od našeho portugalského křídelníka. Ale De Ligt, ten se tam zjevil z čisté a stave předu v útoku trošku nečekaně. A Morillo posílá míč do 16 a je to De Ligt a perfektní zákrok golmana soupeře. Další centr do vápna, Dendoncker tam ještě bojuje. Dobrý úvodní tlak a bude z toho opět míč pro nás po 6 minutkách. Zatímco vidíte, jak tady procházím vším možným, všemi možnými předměty jako kouzelník. Maké dobře na střed, teď tam došlo k nějaké strkanici, Skalický zpracovával míč, ale nedostal se ke střele a bude to? Bude to odkop, škoda. A teď je čas na akci Fulhamu, kterou se pokusíme co nejrychleji zastavit. Sessegnon ale zůstává nepřekonán. A málem byl překonán Meireles. Teďka Silva ztrácí balon. Seri tam pěkně přešel přes Nevese, ale dobře zablokoval Dendoncker a umožnil nám se vydat do protiútoku, nicméně trošku to sklidníme. Skalický. Neves. Postupná série krátkých přihrávek. Maké teď tam bude mít Bernardo Silvu, tam se nám rozbíhá hráč, ale Carter Vickers velice dobře vystoupil proti té přihrávce. Zbavil nás míče, Skalický tam bojuje, Sessegnon vyhrál lavičkový souboj, ještě se tam válí několik hráčů na zemi a můžeme sehnat kupředu, Skalický to není žádný rychlík. Zkusí tam najít De Vriese, ten si dobře zpracoval ten míč, pošle takový oblouček na Makého, ten se ale nedostal. Má příliš krátké nohy, k té střele Skalický pálí z dálky. Dloubáček na Morilla a ten znovu pošle míč do 16. Maké tentokrát už byl blíže zakončení. Velký tlak teďka v našem podání a Ruben Neves zkusí dalekonosný pokus. Ještě Christian Pulisic, odražený balon a měl by to být rohový kop, je to tak. Tak jsme na utkání stoupili velice dobře, velice aktivně a zatím tlačíme výrazně Fulham. Teďka by to tam chtělo znovu najít De Ligta, ale tady je pouze Maké, který trefil břevno. To už je... Po druhé, co Maké se dostal do takové nečekané situace. Dobře tam Bernardo Silva, ne, to už je pozdě. Přesto ten míč mohl zaplachtit do brány Radunovič, pozorný. No, ten se určitě velice baví tímto utkáním, má stále co dělat. Maké se pokusil rychle přenést dopředu. Podívejte se, oni se nedokážou vůbec dostat k míči. Okamžitě, co se k němu dostanou, tak ho v zápětí ztratí. Skalický tam zkusí najít uličku, Bernardo Silva... Ještě přepošle dopředu, tam je Morillo z druhé vlny, tam nabíhal hráč a potom se nepochopitelně zastavil. Ale bude to přece jenom ještě rohový kop, takže můžeme pokračovat. Zkusíme tentokrát nakrátko. A Morillo udělal kličku. Dendoncker na poprvé, na podruhé. No, Radunoviče jsme pořádně rozchytali a teďka ho bude překonat velice těžké. A zase, velice... Špatné rozehrávky golmana, Maké udržel ten míč, najde tam De Vriese, stále De Vriese, ten tam pošle balón. Bernardo Silva v ne... úplně snadné pozici, protože byl hodně z úhlu, ale přesto učinil, co musel a posílá míč do sítě a konečně jsme ten tlak přetavili také v branku a to je naprosto důležité. Dobře si s tím poradil, no tak ono to nebylo až tak... Mimo, jak jsem si myslel, já myslel, že byl trochu dále od brány
ale v podstatě mu stačilo jenom nastavit nohu a takže až tak těžké to nebylo. I takové situace se dají netrefit a už jsme to viděli sami na vlastní bulvy v tomhle let's play, ale Bernardo Silva to tentokrát zvládla, to je důležitý první gol a uvidíme, jaká bude reakce Fulhamu. Jestli se sesypou ještě více, nebo jestli na nás vlétnou teďka beze strachu a pokusí se s tím něco udělat. Každopádně pokračujeme v napadání. Málem se nám povedlo hnedka získat míč. Jean-Michel Seri na svého parťáka Kearneyho. Ten byl lehce faulován, ale pokračuje se. A Delikt vybojoval. Parádně. Pojďme na protiútok. Neves. Příliš dlouhý balon. Dobrý míč od Bernarda Silvy. Christian Pulisic. Stále Christian Pulisic. Udělal si solidní otočku. Ten centr nebyl špatně myšlený. Ale neohrozili jsme tím bránu. Tady prostor na protiútok pro Fulham. Sandro tam upaluje. Samuel si s ním pokusí vměnit víč. Stále Samuel. Už se nám dostávají do 16 hráči Fulhamu. A Meireles teď musel předvést své kvality. Ještě není všemu konec. Teď se nám to povedlo vyřešit. Prudký míč, dobrý míč na Moria. Zkusí trošku sprintík, potáhnout si to sám, počkat si na De Vriese. A nebo třeba na Christiana Pulisiče. Ten tam bude moci poslat zpětnou. Ježišmarja, to jsem totálně zprasil. Dendonker ještě. Neves. Skalda. A Bernardo Silva může znovu napřáhnout. A Radunovič, další dobrý zákrok. Tak ačkoliv Fulham prohrává, tak prohrává pouze těsně a to hlavně zásluhou jejich golmana, který předvádí vynikající práci Ruben Neves. Už jsme opět 16. Ruben Neves stále pokračuje, pošle tam míč na Makého, nepošle míč na Makého, ještě ale bude De Vries zakončovat. Tak tohle je masakr, už dlouho si nepamatuju, že bychom měli nějaký zápas, kde bychom takto výrazně tlačili. Skalický dobře na Nevese, tady bude Bernardo Silva, nedostane se ke střele. A Fulham se pouze odhodal k tomu, aby vyhodil ten míč. Se snaží teďka za každou cenu ho udržet od své branky a teď už ho budou mít pod svou kontrolou. Nicméně nenadlouho, protože Ruben Neves okamžitě vybojoval. Tady nemáme ani chviličku odechu v tomto zápase. Ale teď o míč přicházíme. My budeme muset trošku se sklidnit a dávat pozor na ty protiútoky, protože se příliš hrhr poženeme do útoku. A Dendonker, parádní práce. Tesař uklidil míč do bezpečí a může z toho být opět protiútok. Ruben Neves. Pozdě jsem si všiml hráče, který tam nabíhal, přesto tam ten míč ale putuje. Make zkusí vyměnit míč s De Vriesem. Bohužel z toho nic nebude a máme tady konec prvního poločasu. A ještě šance pro Fulham. Nastavený čas, Sessegnon bude centrovat. Míč není v bezpečí. Míč ani zdaleka není v bezpečí, Kearney bude střílet. Nebude střílet. Teď jsme ho vyhnali a rozhodčí to musí už písknout. Je to tak, je to tak, je to tady. První poločas za námi. Po většinu hry jsme měli velkou převahu. Přetavili jsme to zatím v jednu branku, ale máme navíc a zatím se to vyvíjí dobře. Christian Pulisic proniká stále dále. Dostává se do dobré pozice. Ještě tam bojuje De Vries. Otočka těsně minul bránu. Carter Vickers tam byl na zemi a nedokázal v té těžké pozici ten míč dostat do bezpečí a tady krkolomně to De Vries hodně zvláštně posílal. By možná snad asi v realitě nebylo možné. Možná nějaká kočka by zvládla takový pohyb, ale člověk možná ne. Přesto z toho byl málem gol. Make vysílá dopředu. Moria. Stále Morio. Oh, tak. Chtěl překvapit své protihráče a překvapil tím i mě, protože já jsem chtěl poslat míč trošku dozadu a nakonec šel mezi nohy do toho chumlu před bránu a mohl z toho být nebezpečí. Nebylo nakonec, ale tady by mohlo být nebezpečí, pokud to Tesař nezvládne, je tam ještě Pulisic, ještě odražený balon. A teď jsme to zvládli. To je to, o čem jsem mluvil, ty nebezpečné jejich protiútoky. A stačí, aby jim vyšel jeden a klidně jsme v průseru. Dobře, Delik, ten má dneska velice dobrý zápas. Ne, že by měl často špatné zápasy, většinou předvádí skvělé výkony. Morio tady prchá kupředu, ten má také perfektní zápas. Neves. Bernardo znovu na křídlo. Na Moria. A tohle přenesení na střed se nepovede, bude tam připravený Seri. A tady byl Morio z kose na obranu míč.
Bylo to čistě, Anguissa. Nachází Sandra. A tohle je míč na Meireleše, který tam číhal. Posílá dopředu. Defries se tady, podívejte se, kolik máme prostoru. Defries přenese hru na druhou stranu, ale tohle se našim borcům nepovedlo. Pozor. Sesenion. Tam předváděl nějaké akrobatické kousky, málem z toho byl faul. A tohle byla perfektní kombinace a tady bude na druhém konci Samuel, který ještě pokračuje v té akci Fulhamu, kteří nás teď drtí. A tohle je nebezpečné. No, tak až tak nebezpečná střela to není a Meireles ani nereagoval. No a budeme střídat. Unavené křídla půjdou dolů. Pulisic a Murillo si odvedli své a nahradí je Nakajima a Felix. Seri. Prošla ta přihrávka a tahle střela nekončí v síti. Tak tady jsme měli obrovské štěstí, protože tohle určitě poskakovalo po brankové čáře a teďka skvělý zákrok Meireleše, tak teďka nás Fulham totálně začíná přehrávat a podívejte se ještě jednou na to štěstí, teď jsme byli velice, velice blízko toho, aby bylo srovnáno. Můžeme být rádi, že se ten míč odrazil pod takovým úhlem, protože to klidně mohlo letět také směrem do brány, což se nestalo a tady to máme potvrzeno, nicméně Fulham pokračuje ve svém snažení, ti ochutnali, že na nás mohou, že se nemusí nějak obávat, že to na nás půjde, když budou útočit a dostali nás do obrovských problémů teďka v druhém poločase, ale tady naopak na druhé straně můžeme obrovské problémy způsobit my, to Luke Defries, který to bere na sebe a povedlo se mu to, 2-0 a to je ideální odpověď na ten rostoucí tlak Fulhamu a tohle by jim snad mělo utnout tipec, jak se říká. A samozřejmě, že jsem tam dlouho zvažoval přihrát, jsou tam dva další. Obránce mi to sebere, zkusím přihrát, ne. Defries byl rozběhnutý dobře a technickým způsobem zakončil, překonal golmana. Tak to svou pravačkou. Radunovic opět natahoval, nebylo toho daleko, ale gólu nezabránil. 2-0 a tohle by nás mohlo trošku uklidnit, protože opravdu Fulham byl neskutečně blízko srovnání a pokud by srovnali, tak by byli neuvěřitelně na koni a kdo ví, jak by to ještě celé dopadlo. Kdo ví, jak to celé ještě dopadne. Ale už to vypadá mnohem lépe. Nicméně Fulham nevzdává své snažení, jak vidíte, okamžitě jdou zase do nás. A to mnohem lépe, než v tom poločase prvním, kdy jsme extrémně přehrávali, dělali spoustu chyb. A znovu to byl Meireles, který nás zachránil, takže nejenom štěstí, ale i skvělé výkony našeho golmana. Teďka tam Defries dobře zabojoval a tady bude João Félix. Stále João Félix, který zkusí připravit ten míč pro Rubena Neveše. Ještě druhá šance, ale nebude z toho nic. No a střídáme po třetí. Bernardo Silva pouští trávník. Do akce nastupuje Phil Foden. Ti toho i přes relativně mladý věk Phila Fodena zažili poměrně dost. Byli společně v City a nyní jsou společně u nás. Dlouhý nákop golmana a tady je João Félix. Ruben Neves. Teďka tam to chce prudký pas na Nakajimu. To se také povedlo. Stále Shoya Nakajima. A bohužel ve správný čas tam nohu vystrčil hráč soupeře. Z toho by mohl být nebezpečný protiútok. Dendonker se vrací. Samuel je dost rychlý a tady tohle si pohlídá Tesař a Delikt následně také vyřeší Shoya dloubáčkem na skaldu. Tady bude Phil Foden, ten je čerstvý, ten by měl mít rychlý a silné rozdávání. Pokusí se přesprintovat toho hráče, což se zatím daří. Stihne se i včas zorientovat 16. Skalický pálí, ale podobně jako v pokuse Defriese z otočky nebyl přesný. No, mnohem méně přesný než Defries. Mitrovic, který vstoupil na trávník, pokusí se sám, nepokusil se sám a znovu nepřekonatelný Meireles, který září v tomto zápase. Tady opět se nám ukazuje, jak je důležité, aby i v bráně tam byla určitá konkurence mezi těmi golmany a aby se navzájem hecovali a snažili jeden druhého překonat, protože jedině to může vést k takovýmto velice dobrým výkonům. Maké tady ve spolupráci se svými kolegy rozjel útok, ale
O míč jsme přišli a tady pozor. Nebezpečná situace a Mitrovice nesmí dostat k lavičce, nedostal. Skalický tam bude mít problém, nemůže tam teďka použít své nohy. Padá k zemi, Anguissa. No. Klobouk dolů, protože v první poločase jsem si myslel, že Fulham je odepsaný a že jej rozdrtíme snad 5-0. Ale ještě jsem se u toho pořádně zapotil. Posledních pár minutek to už bychom snad měli udržet. Pozor! A je to tady! Sotva jsem to dořekl, je to tam. Nejenom, že jsem říkal, že Mitroviče nesmíme pustit k lavice, nejenom, že jsem říkal, že už by to mělo být v pohodě. Je to tam. 3 minuty dokonce, Fulham. Naštěstí pro nás slaví mohutně místo, aby hráli. Takže paráda, klidně slavte ještě tak 2 až 3 minutky a budu spokojen. Tady ještě jednou. 3 hráči tam po něm šli, Mitrovic se zorientoval nejlépe a poslal míč za dneska bezchybného Mejreleše. Bohužel, bohužel, čisté konto by mu dneska sacramentsky slušelo, protože to, co předvedl, by se čisté konto zasloužilo, ale teďka je důležitější zvítězit v tomto zápase a neřešit čisté konto. Phil Foden tady okamžitě pod velkým tlakem a přicházíme o balon. Fulham jde do akce a jde za vyrovnáním. Perfektně tam pracuje Ruben Neves a vybojuje míč. Delikt a Skalický to teďka musí tahat a držet a je to tam. Yes! Povedlo se nám zvítězit a to, co se začátku jevilo jako naprosto snadné utkání, bylo ještě velice problematické, především nějaká 15-20 minutovka ve druhém poločase, kde nás Fulham mlel jako kašpárky. Ale povedlo se nám to vydržet, zvládnout a kluci ukázali, že jsou také psychicky velice odolní. 2-1. 12-17 na střely, 47-53 držení míče. Myslím, že většinu z těch střel měl Fulham v druhém poločase. Luke de Vries, nejlepší hráč zápasu, velice dobré hodnocení měli také Morio, Silva, Dendonker a Delikt. Čili dobrá ofenzíva, defenzíva, střed, víceméně lehce průměrné nebo nadprůměrné známky. 27 zápasů za námi, Manchester United v čele, City na místě druhém. My jsme se dostali na 4. pozici. 50 bodů na našem kontě, za námi 2 týmy o bod méně. Arsenal už ztrácí na nás 4 body, Chelsea potom dotahuje, jak se zdá. Tak Chelsea ještě se snaží zachránit tuto sezónu a už nejsou tak daleko, to je určitě do konce sezóny ještě hratelné. Arsenal má o zápas méně, takže se může vyhoupnout blíže k nám. No, uvidíme. A co Fulham? Fulham po prohře s námi klesl na 18. místo, podle mě byli 17. A Huddersfield se přes ně dostal a Watford může také, protože budou dohrávat. Ani dnes se nesmí zapomenout na tréninky. Naposledy u mě trénovala skupina číslo 2. Pojďme tam dát tuhle skupinu, kde je Tesař s Kingem. Postupně pomaličku také vytvořím tréninkové režimy pro ty nové italské juniory, ať pořádně na sobě zamakají. Tohle byla obraná práce 40. Ještě to jedno mohlo být, abychom měli nějakou zajímavost. Když už to není extra dobrý trénink, tak aspoň ať je to zajímavý trénink. 500ček, to se jen tak nevidí. No a Valerio Lombardi, to bude asi jeden z největších talentů, jaké jsme kdy v této kariéře našli. Podívejte se, máme nový jakoby report z naší juniorské akademie, trošku se nám zpřesnili ty potenciály a už je to 84 až 94. Takže víme jistě, že minimálně 84 to bude, což by bylo v pohodě, ale tohle vypadá opravdu na 90-kového hráče a už teď 63 v 16 letech, to je neskutečné a opravdu jeden z nejtalentů, které jsme našli zatím. Nicola Gallo, tam to kleslo 63 až 83 a ten bude asi propuštěn, jinak to vypadá také solidně i u Marianiho, i u Riza a Plete Voet, ten stále pokračuje velice solidně. No a my nyní pokračujeme dalším ligovým utkáním, tentokrát s Watfordem, který taktéž je na podobné pozici jako Fulham. U těch sestupových vod máme za sebou prvních 20 minutek a je tady první branka. Mackie střílí první gol utkání, 2 žluté karty a Hughes srovnává. Blíží se konec prvního poločasu, zatím stále vyrovnáno 1-1. Zatím žádná střídání a tady už máme první akce. Ale stav se stále nemění. Další žlutá karta pro nás a také další gol v podání Jorgeho Moria. Poslední minutky utkání a i proti Watfordu. Nakonec těsná výhra o 1 gól, 2-1 a další 3 bodíky na naše konto zásluhou Mackieho a Moria. 3 žluté karty, ale hlavní jsou 3 body. No a jak vidíte,
Náš nový talent Lombardy se chce také ukázat rovnou i v trénincích, hnedka v prvním tréninku 2Ačka, což je velice solidní, snad bude pokračovat. No a krásný je pohled také na tabulku, kde se opět zase vracíme do čela, nicméně máme ale předehraný zápas, o zápas více než týmy pod námi, takže se velice rychle můžeme zase dostat o hodně dolů. Sedmý Arsenal na nás ztrácí pouhé 4 body, Chelsea 6 bodíků za tou špicí. Tak uvidíme, nicméně teďka musíme hodit ligu za hlavu, čeká nás odveta Ligy mistrů proti Barceloně. No a dámy a pánové, je to tady. Po mnoha a mnoha letech nejdůležitější utkání pro Wolverhampton Wanderers. Odveta osmifinále Ligy mistrů, které se bohužel tedy nehraje na Nou Campu, protože na něj EA nemá licenci. Přesto věřím, že tady bude dobrá atmosféra, tady vidíte výsledky prvních zápasů. My jsme tady zvítězili doma 3-1 před našimi fanoušky, to znamená, že pokud bychom prohráli 1-0, ještě bychom postupovali. Pokud bychom ale prohráli 2-0, tak postoupí Barcelona, protože bude mít výhodu jedné střelené branky venku. I jakákoliv remíza by pro nás znamenala postup. A i z toho důvodu jsem se rozhodl hrát defenzivnější formaci. Většinou to nedělám a snažím se razit tu stejnou filozofii, prostě nejlepší obrana je útok. Ale přece jenom hrát venku proti Barceloně, to je trošku jiné kafe. Takže budeme hrát formaci se 4 obránci a věřím, že tady uspějeme a neskončí tím pro nás cesta v Lize mistrů pro tuto sezónu. Tady se stává FC Barcelony. I tentokrát Messi pouze na střídačce, už je přece jenom trošku starší, 4. sezóna. Coutinho, Suárez, Dembele, Thiago, Milinkovic-Savic, Busquets, Telles, Umtiti, Lascelles a Cancelo. Myslím si, jestli se nepletu, ani jedna změna v sestavě oproti prvnímu zápase a opět nám prší mimochodem. A atmosféra velice dobrá zatím. Domácí fanoušci poženou svůj tým kupředu. To je jasné. Ti se také nechtějí předčasně loučit s Ligou mistrů. Jenomže zatímco my nemáme téměř co ztratit, od Barcelony se minimálně přes osmifinále postup očekává, takže ti jsou pod větším tlakem. Tady naše sestava v bráně Alexandre Meireles, který předvedl neskutečný výkon v zápase proti Fulhamu a dostane nyní příležitost. Junior Sterling křídla, Morata na hrotu, pod ním Dybala, na středu Ceballos a Sanchez a King, Delikt, Marquinhos, Cunha. Budou naše čtyřčlenná obrana. Umíči jako první domácí. Luis Suárez zahájil toto utkání a Barcelona vyráží kupředu. My opravdu se pokusíme příliš nebláznit. Dobře, tam má teďka vyběhne Sterling. Dybala ještě dokázal ten míč udržet. Tady bude Vinicius Junior, který má neskutečnou rychlost, pokud se rozběhne. Hodně hráčů tam vybíhá do 16. Tady ještě odražený míč a Ceballos se pokusí z dálky. Tohle bylo ale hodně nepřesné. Přesto ale když se dostaneme k míči, tak musíme upalovat kupředu a být aktivní, nebýt příliš zbrklý, příliš zatažení při té rozehrávce, protože tam ztratíme míč a takový tým jako Barcelona potom nezaváhá. Míč je Ter Stegen. Dlouhý nakop. A velice dobrá hlavička Kuni. Dybala našel skulinku na Moratu. Vrací dozadu. Sanchez, nepřesná přihrávka, tam jsem vůbec ale nechtěl přihrávat, tady mě hra vůbec nepochopila. A musíme uplavat zpět, Suárez si tam bude hledat místo, couváme možná příliš a tohle by se nemuselo vyplatit, ale Meireles to zvládl. Až mi zatrnulo. Většinou v bitvách jeden na jednoho je soupeř velice, velice dobrý. A tam je potřeba, aby pomáhala i obrana v té defenzivě trošku, než se do ní zapojí stopeři, aby případně vystoupili. Dybala. Další chyba, začínáme být nervózní, to ne. A pozor. Dembele, co s tím promyslí, už se výrazně zbrzdili, zasekli s tím jejich útokem. Už tam máme všechny potřebné hráče, ale pozor, to neznamená, že je všemu nebezpečí konec. Suárez, chybná rozehrávka, taky barcelončtí produkují chyby a my z toho můžeme těžit, ukazuje si tam Raheem Sterling, tohle bude neskutečně prudký pas, tam bude asi první Ter Stegen a těsně na hranici 16, takže mohl zapojit i ruce, jinak by to pro něj bylo mnohem těžší.
Dobrá práce od Kinga. Dobře si tam nabíhá Dybala do otevřeného prostoru, ale perfektně. Bývalý vlk Jamal Lascelles. Suárez. Na křídlo na Dembeleho. Hlídá si ho King. Thiago vrátí míč zpět na Dembeleho, přesto jsem nedokázal udržet krok s Dembelem. Thiago necentruje, až teď se tam snáší ten míč a... Ještě ale se nesměj. Neříkej ho, dokud si nepřeskočil, Moldo. Dělej. Dobře, Dybala. Perfektně, Dybala a pryč. Pryč s tím míčem, paráda. Vinicius Junior na Kinga. A můžeme upalovat kupředu, tohle ale bude příliš prudké. Fuh, zajímavá situace tam. Nevím, kdo to tam byl, myslím, že Coutinho snad. Který tam z metru před bránou výrazně netrefil a hodně mu to nesedlo. Znovu míč na Dybalu, tentokrát už se k tomu míči ale dostane, zkusí ho udržet. Dobře, na Juniora, ten tam pošle centr, tam je vysoký. Morata, ale Umtiti tam byl dříve a bude to pro nás rohový kop. My pochopili, že budeme jenom fejkovat tu rozehrávku nakrátko. Tak ji nenafejkujeme. Dybala, King! To je vysoký borec. K hlavice se dostal a Ter Stegen připravený. Zatím 0-0, máme za námi 23 minutek. A tohle je zatím stav, který nám vyhovuje. Morata byl hodně vzadu, Marquinhos může klidně až na Meireles, že tady je úplně volný Cunha. Jeden z našich nejtalentovanějších odchovanců a velká hvězda v budoucnosti. Dybala. Propasíruje to na Viniciusa Juniora. Ten si udělá přešlapovačku, ale nakonec mu ten míč těsně utekl. Teď pozor na protiútok, to bude určitě zpětný míč na Dembeleho, to se také stalo. Delikt se musí vracet, ale Dembele je velký rychlík, ale Delikt má zase obrovské masivní nohy, které dokázal natáhnout. A i na podruhé, ale přesto, z toho je ještě šance pro Barcelonu. Sterling. Dybala. Ceballos. A pojďme na Sterlinga. Dobře, a pojď. Ne, už tam ten jeden dotek byl navíc, ten jeden krok, který nebyl přímočarý. Morata na Dybalu. A pojďme v klidu. Nebýt zbrklý, nesnažit se za každou cenu zakončovat nebo se prodrat za každou cenu do nějaké akce. Pokud můžeme udržet, může nám to i pomoci Sanchez. A tady je teďka ale prostor pro Ceballose, který pálí ještě na podruhé. Fuh. A i když to bylo pomalé a tečované, tak Ter Stegen s tím měl problémy. Ale zatím stále držíme postupový výsledek 0-0. Dybala zkusí najít vysokým pasem za obranu Viniciusa Juniora. Ter Stegen tam pokryl ten míč. Sanchez, Dybala a Sterling. Krásná střela z voleje. Ter Stegen zatím velice pozorný. No nutno říct, že ačkoliv jsme zvolili tu defenzivnější formaci, takže jsme zatím relativně aktivnější tým a nepustili jsme Barcelonu do toho tolik. Marquinhos. Teles tam bojuje, snaží se vybojovat ten míč. Sanchez tam má hromadu prostoru na střelu a dostává tam parádní míč od Kinga. Yes! Sanchez! 1-4 a 0-1. Tak tohle si pojďme vychutnat před náš sektor. Kde nás přijeli podpořit fanoušci z Anglie a Renato Sanchez je mužem, který nás možná pošle o kousek dále. Tímto gólem nám přidal trochu té jistoty a Barcelona je teď v situaci, že by museli vstřelit 3 góly, pokud chtějí pomýšlet na postup, respektive v této konkrétní situaci na prodloužení. To byla ale také perfektní práce od Kinga, který tam ve správný moment zahlédl, že Sanchez tam má dost volného prostoru, poslal mu tam centr přes obránce nebo přes ty hráče, kteří mu tam slonili. A Sanchez, jak už mnohokrát v naší kariéře předvedl, umí střílet z dálky. A teďka musíme využít zranitelnosti Barcelony, kteří teďka budou trošku opaření po tom inkasovaném gólu. Stále Raheem Sterling, parádní přešlapovačka, ten míč tam prošel pouze přes jednoho hráče, nikoli přes více.
a Suárez poslal míč pouze za čáru v tom souboji s jedním z našich hráčů. Dobře, teďka přes pravé křídlo, Raheem Sterling tentokrát zkusí centr, Morata, Ter Stegen a jeho luxusní zákrok a následná záchrana Lascellese z brankové čáry. Tak Morata to, co umí perfektně, a jeho akrobatické pokusy o zakončení. Tohle vypadá s Barcelonou špatně. Pozor teď, ale tohle naopak pro ně vypadá dobře a Meireles si přenesl svou formu ze zápasu s Fulhamem a další prvotřídní zákrok. Tohle by bylo velice, velice klíčové. Do šatny dostat gol na 1-1. Druhý poločas na vstřelení dvou branek pro Barcelonu, to není vůbec, vůbec nic nesplnitelného. Ale Meireles dělá, co může, stejně jako jeho spoluhráči. Poslední sekundy pro Barcelonu. Rohovíko, pojďme pokrýt tu blížší tyč. Tři naši hráči, Kuňa byl nejúspěšnější a rozhodčí už tohle pustí. Nezapíská ještě Suárez, ale tohle bylo naivní. 0-1 po prvním poločase, tak to je poločasnu. Nejenom výsledkově, ale herně jsme, myslím, byli velice, velice dobře na tom. Jen v tom pojďme pokračovat. Kdo ví, možná jsme Barcelonu zaskočili, protože určitě si nás zkoumali a měli dobře přečteno, že bez ohledu na soupeře, bez ohledu na situaci, stále jsme věrní té naší formaci s třemi obránci a možná nečekali, že po hodně dlouhé době teď se o změnu pokusíme. A teď pozor. Thiago vyráží na průnik, po křídle míč do 16, Dembele se dostane k zakončení, Meireles s tím neměl vůbec žádnou těžkou práci, bylo to z velké dálky a nebylo to příliš prudké, Dybala tam bojoval, ale Sergio Busquets předvedl své zkušenosti, míč vybojoval. Thiago, Milinkovic Savic a tohle je dobrý míč, ale nikdo z jeho spoluhráčů se k němu nedostal a tak Meireles může najít Sterlinga, tady Kuňa, ale zaváhal. Tohle je chybná přihrávka od Kuni, tady bude Coutinho, zkusíme ho zkosit. Pozor, ještě odražený balón a pryč s tím míčem. Tohle by ale mohl být také pěkný protiútok. Sterling sežene kupředu, je tam Morata. Stále Raheem Sterling. Další z jeho klíček, míč, který ale přeběhl. Jeho spoluhráč. Kuňa tam ještě dobře zapracoval a Sebajo zkusil dělovku z dálky. A pouze tam udělal modřinu jeho protihráči. 55. minuta, zatím stále dobré, Kuňa. Dobrá práce. Barcelona střídá. Thiago opouští trávník a nahradí ho nevíme kdo. Nemá reálný obličej ve hře naskenovaný, takže to může být kdokoliv. Sterling. Vyměnili si na dvakrát tu pozici a rozbíhá se tam Vinicius Junior, který tam dostane lahůdkový pas od jeho spoluhráče. Dokázal se uvolnit Vinicius Junior nebo Ter Stegen, tyčka. Ještě Morata, gol! Yes! Je to tam! A je to naše! Tak teďka jsme měli štěstí v neštěstí, protože opět naše tradiční nastřelená tyčka. Ale myslím si, že Vinicius Junior nebude příliš smutnit, protože perfektně. Vidíte, on přihrál dokonce. To se tam od jeho ležícího těla odrazilo k Moratovi, jinak by to šlo jinam. A v souboji s Ter Stegenem byl na tom lépe a míč posílá do brány. No a tohle už je naprostá paráda, protože Barcelona by musela vyhrát v podstatě kolik? 5-2? 5-2 by museli vyhrát, aby postoupili, protože pokud by vyhráli 4-2, tak my bychom měli více střelených gólů venku, i když by to skóre bylo stejné, takže neskutečné. Čím lepší tým dostaneme, tím spokojenější budu, protože mnohokrát se nám ukázalo, nejen v této sezóně, i v předchozích sezónách, že prostě ty kvalitní, silné týmy, proti ním se nám hraje lépe, tohle nebyl dobrý pas od Sancheze, tohle jsme měli vyřešit mnohem lépe a pořádně jim zatlouct ten hřebíček do rakve. Ještě tady bude další střídání Barcelony, Malcolm nastupuje na pozici Dembeleho, Suárez jde také dolů, Messi se ještě podívá na trávník, Barcelona to nevzdává, ale už to bude pro ně velice, velice náročný úkol.
Hodně ostrý míč do 16, odražený balon. Marquinhos tam zkusí poslat nějakou jedovku, ale nebylo to nebezpečné. Ceballos se řítí středem. Stále Ceballos. Dobře na Sancheze, ten upaluje do 16. Najde tam Sterlinga, ten zkusí propálit. Hrad butěl před ním a bude z toho rohovíkov, ale bude z toho také střídání. Posílíme obranu a trošku ofenzivněji laděného Ceballose nahradí Casemiro. No a unavený Dybala půjde dolů, nahradí ho João Félix. 68. minuta, rohový kop, junior. A Casemiro, který se dostal k zakončení a mohl velice krátce po svém nástupu na trávník přidat třetí branku, nepovedlo se. No a tady už bučení a písko domácích fanoušků, kterým se nelíbí výkon jejich svěřenců. Malcolm dobře nachází Milinkoviče Saviče, Delik ale připraven, půjde z toho nicméně rohový kop a tady už vidíte vztek, který často je vidět na mě a slyšet spíše na mě, tentokrát na tvářích hráčů Barcelony. Rohový kop, Sterling připravený, no, není žádný extra hlavičkář, ale byl na správném místě. Dobrá akce a tady vysoký King, toho jen tak nepřecentrujete, nepřelobujete. Ten má totiž 7 metrů aspoň, takže je z toho další rohový kop, míč opět do podobného prostoru jako minule, tyčka. Tentokrát na naší straně, ale dopadlo to lépe a tady João Félix si perfektně poradil s obtěžujícími hráči a vybojoval ten míč, ale už ho musel stopnout, kdyby to chtělo se vystřídat. Nabíhá se tam Vinicius Junior, který z posledních sír dobíhá toho hráče, pošle tam center, tam bude nablíží tyči João Félix, který krásně poslal míčku předu, ještě tady je znovu João Félix, bude tady mít rozběhnutého Sancheze. Těsně vedle. Coutinho vysílá míč do naší 16. Vinicius Junior zachraňuje, uklízí míč do bezpečí. Další z našich mnoha protiútoků. A kluci to v poklidu zvládli až teda na Sancheze, který míč ztratil 5 minut před koncem zápasu. Dobře tam Casemiro dotírá na hráče Barcelony, kteří byli vytaženi zase zpět. Teď už jsou ale vepředu a Messi byl obrán o míč. Roky jeho největší slávy už jsou pryč. Ale tady Raheem Sterling. Teďka se nepochopil s Félixem. Nevím, kam si tam zabíhal. Byl jsem si jistý, že půjde na střed. A nakonec tam na poslední chvíli, no, udělal to dobře, protože ta přihrávka od Sterlinga nebyla moc přesná, takže z tohoto úhlu šlo vidět, že to Félix naopak udělal dobře. Máme tady 3 minutky nastaveného času. A tady už je vše jasné, tady už je vše naprosto jasné. Messi ještě zbořen k zemi, aby měl nějakou památku taky na ten zápas, když si ho nezahrál celý, tak aspoň ať má nějakou tu modřinu nebo nějaký ten, nějakou to bolístko. A tady už to budou poslední okamžiky, ostře do toho jdou také hráči Barcelony, João Félix, tady ještě jeden sprintík. Ale už se není kam hnát, dámy a pánové, postupujeme přes Barcelonu do čtvrtfinále Evropské ligy. Osmifinále je úspěšně za námi. A obrovská radost, která číší z hráčů, je z fanoušků, kteří si určitě užili tento venkovní trip a tady zklamaný Coutinho utěšován Viniciusem juniorem. No a tyhle kapky deště byly kapky deště štěstí pro nás. 0-2 po gólech Sancheze a Moraty. A postup do další fáze vyřazovacích bojů v Lize mistrů. Naše cesta Ligou mistrů v této sezóně ještě nekončí. 7-17 na střely. 49-51 držení míče, tak to je masakr. Opravdu jsem v té odvetě čekal něco víc od Barcelony a to, co předvedli, naštěstí pro nás, mě moc neoslnilo. Překvapili jsme možná skutečně tou strategií, vyzráli jsme na ně dobře, super výkon, jak vidíte, spousta osmiček. Dybala junior King, 8,7 na pozici levého obránce, většinou jsme ho stavěli na stopera, ale on umí hrát i jako levý nebo pravý obránce a předvedl další super výkon, přesto stále neskutečně mladý. Takže
nesložil se v tak výrazném, významném momentu a odvedl super práci. Sanchez, nejlepší hráč zápasu, tento všechno rozjel. No a dámy a pánové, měli bychom tady mít rovnou los čtvrtfinále. Jak Evropské ligy, tak Ligy mistrů a nás zajímá pochopitelně Liga mistrů a tady se rozvíme soupeře. A bude jím Arsenal. Tak to je bohužel smutné. To je to, co jsem si absolutně nepřál. Bohužel se střetáváme s anglickým týmem a tohle nechci. Tohle bude špatné. Porazili jsme Barcelonu, musíme udělat vše pro to, abychom porazili Arsenal, ale ty anglické týmy, nesedí mi to. Ačkoliv se s nimi střetáváme v lize celou dobu, tak raději bych se potkal s jakýmkoliv jiným týmem v té vyřazovací fázi. To je nejenom z důvodu atraktivity toho zápasu, ale myslím si, že to bude ještě těžší, než kdybychom hráli s někým neznámým. No tak uvidíme. Další dvojice, Liverpool, Milan, Manchester City, Atletico, Juventus, Porto, no a právě Wolves, Arsenal. No a v Evropské lize je to Burnley, Lazio, Dortmund, United, Sevilla, AS Řím, Everton, Anderlecht. No a na úplný závěr tady máme ještě pohled na tabulku. Dohrány byly všechny zápasy 28. kola a jsme na třetí pozici, 3 body za Manchesterem City, který tedy vede zatím před United, 4. Burnley, 5. Arsenal, 6. Liverpool, 7. Tottenham, Chelsea ztrácí 7 bodů. I ti ještě mají v podstatě teoretickou šanci, ale myslím si, že to bude někdo z té top sedmičky, kdo se porve o titul. Dámy a pánové, pro dnešní den je to vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Co říkáte na to osmifinále? Zklamala vás Barcelona, protože mě trochu ano, ale samozřejmě já to beru z trochu zaujatého pohledu, takže já můžu být jedině rád, ale čekal jsem od nich trošku více. No a uvidíme, jak nás pozlobí Arsenal, který je v lize na 5. místě. A uvidíme, co předvedou v lize mistrů. Mějte se krásně, užijte si zbytek, nehoďte like, pokud se vám video líbilo a brzy na viděnou, naslyšenou.